Vítejte v prostředí východních Čech. Střední škola chovu koní a jezdectví Kladruby nad Labem se nachází v Polabské nížině Pardubického kraje, na okraji obce Kladruby nad Labem, v parkově upraveném prostředí, obklopeném lesem a pastvinami národního hřebčína. Vraťme se ale nyní o několik desítek let zpět k úplnému začátku. Škola pro chovatele koní a jezdce byla založena v roce 1952, to znamená téměř 60 let tradice výuky jednoho oboru. Původně jednoletá a od roku 1957 dvouletá škola se postupem času stala centrem vzdělávání, výcviku a výchovy žáků pro celé tehdejší Československo. Z původního sídla v zámku Hřebčína se v roce 1978 přestěhovala do nového vlastního areálu. Školním rokem 1980 až 81 se změnila na tříleté střední odborné učiliště zemědělské se specializací chov koní a jezdectví a nyní je naše škola přejmenována od školního roku 2008 až 2009 na střední školu chovu koní a jezdectví Kladruby nad Labem. Současný areál školy vás vítá parkovou alejí. Na jejímž konci nalezneme komplex vzájemně propojených budov školy, domova mládeže, jídelny s kuchyní a tělocvičny. Hlavním vchodem vstupujeme do školy a chodby v přízemí, kde kromě vedení školy a sekretariátu nalezneme několik tříd. Jednou z nich je i demonstrační učebna, jež díky umístění umožňuje pro účel výuky přivést i živé koně. Po prosvětleném schodišti nyní vystoupáme do prvního patra, kde navštívíme vybavenou učebnu výpočetní techniky, ale i učebnu multimediální, vybavenou nejen počítačem, ale taktéž audiovizuální technikou a interaktivní tabulí. Další části objektu, jež je domov mládeže, navštívíme v zápětí, a to průchodem spojovací halou se vstupem do zasedací místnosti a následně vchodem do jídelny s nově rekonstruovanou kuchyní. Samotný domov mládeže má 4 poschodí, z nichž v každém se nachází klubovna, kuchyňka, pokoj pro vychovatele a pokoje žáků. V každém z pokojů bydlí 2 až 3 žáci, kteří si daný pokoj vyzdobí dle vlastního zájmu a vkusu. Každé 2 pokoje mají společnou koupelnu, toalety jsou společné a nově zrekonstruované. Jedním z oblíbených míst objektu je tělocvična vybavená potřebnými doplňky. Pro další sportovní využití mají žáci k dispozici venkovní víceúčelové hřiště nejen pro fotbal, házenou, tenis, ale v zimním období se zde i bruslí. Ve 3 ročnících studuje 140 žáků oboru chovatel koní a jezdec. Veškerá výuka probíhá v 6 učebnách, včetně počítačové a multimediální. Vedle všeobecných předmětů, jako je ku příkladu český, německý i anglický jazyk, matematika, informační technologie či mnohé další, se vyučují i odborné předměty, jako základy chovu hospodářských zvířat, pěstování rostlin, výživa a krmení, dále technické zařízení, životospráva jezdce, teorie jízdy a především chov koní. Odborný výcvik probíhá na smluvních pracovištích, jako je Národní hřebčín Kladruby nad Labem, kde využíváme kladrubské koně pro výcvik přímo v naší jízdárně. Dále šlechtitelský chov koní Kubišta Měník, ekvijní reprodukční centrum Mětice, stáj Vasury Kolesa. Škola spolupracuje i s dalšími organizacemi a pomáhá zajišťovat řadu akcí, jako jsou výstavy koní v Pardubicích, Lysé nad Labem či Praze. Žáci stále vystupují na výstavě Země živitelka v Českých Budějovicích a zúčastňují se přípravy a organizace řady chovatelských akcí či vozatajských, skokových a drezurních závodů. Provoz školy byl od samého počátku úzce spjat s Kladrubským hřebčínem. Příkladem prospěšnosti této spolupráce a vzájemné vazby jsou například jezdecké dny, které by Hřebčín bez žáků školy, dříve učňů, v takovém rozsahu a s tradiční perfektní organizací stěží zajišťoval. Nezapomenutelné jsou pro jezdce i návštěvníky Hubertovy jízdy, pravidelná účast na celostátní zemědělské výstavě Země živitelka, jezdecké i sportovní soutěže, a to vše s koňmi Kladrubského hřebčína. Dnešní Národní hřebčín je stále naším hlavním partnerem a byla obnovena i krásná tradice slavnostního vyřazování našich absolventů v císařské jídelně Hřebčínského zámku. Jak čas plynul, přibyla i další pracoviště odborného výcviku, jako je šlechtitelský chov koní Kubišta v Měníku, Hřebčín Ekvuskinský ostrov v Chlumci nad Cidlinou, stáj Basury Kolesa, Afrodita Němčice a podobné.
Nejnověji přibylo i pracoviště ERC Mětice. Za 58 let trvání kladrubské školy prošlo její branou přes 2200 absolventů, z nichž mnozí se stali pojmem nejen v chovu koní, ale i na kolbištích jezdeckých disciplín, vozatajských soutěžích, dostihových drahách i westernových ježdění. Namátkou jmenujme jen některé z men. V dostihových jezdci a žokojové Líbich, Váňa, Štencl, Bartoš, Holčák, Miška. V jezdeckém sportu Mak, Chmelař, Kusí, Kadavý, Dušek, Málek, Švec. Ve vozatajství Kocman, Barták, Nims, Šebek, Vozáb. Ve westernovém ježdění Kubata, Dolínek, Čemus a dlouhá řada dalších. Některé z nich jsme oslovili a položili jim několik otázek. Kladrubskou školu jsem absolvoval v letech 62 až 64. Po absolvování kladrubské školy jsem začal pracovat v kladrubském Řepčíně. Když jsem se vrátil z vojenské základní služby, tak jsem se věnoval disciplíně militári, který jsem se věnoval 25 let. Docílil jsem 8 titulů mistra republiky. Myslím si, že škola mě dala pro tuhle tu disciplínu a pro celý jezdecký sport dobré základy. Takže ty zkušenosti jsem využil právě na britských ostrovech, kde jsem absolvoval už 3 sezóny u anglického trenéra, který právě byl rád za ty zkušenosti, které já jsem se naučil po 3 roky tady v Kladrubech. Jezdil jsem tam 3 roky, vyhrál jsem i dostih. Prosadil jsem se i u nás teď tady v Čechách, takže za to můžu poděkovat jenom Kladrubům. Jsem v Kladrubech od roku 56, to znamená, přišel jsem sem do školy, 2 roky jsem tady byl ve škole, pak jsem pracoval do 30 let u výcviku koní, přitom jsem si udělal dálkově střední školu v Čáslavi, pak mě dali dělat vedoucího chovu, to jsem pracoval 10 let, pak zootechnika chovu koní 12 a pak zase 10 let vedoucího chovu. Celý život jsem byl v Kladrubech, jezdil jsem soutěže militáry, to znamená všestranost, kterou jsme připravovali koně na mezinárodní úrovni. Když jsem se setkal s koňmi jako malý kluk, někde v 9 letech, tak jsem hrozně zhlížel k jezdcům, kteří dosahovali velkých výsledků na těch koních. A když jsem dospěl věku, že jsem šel do učení, a pochopil jsem, že tyhle ty jezdci prošly odborným učilištěm v Kladrubech nad Labem, tak bylo rozhodování o to lehčí, protože jsem chtěl být zrovna tak dobrý jako oni. Odborný jezdecký výcvik v učilišti je vlastně základem ke všemu ježdění, ke všemu typu, ať to je všestrannost nebo sportovní ježdění, jakoby parkoury, drezura, tak i, a to se týče konkrétně mě, dostihovém sportu. Po získání maturity jsem udělal přijímací zkoušky na veterinární školu v Brně, kterou jsem před 5 lety vystudoval a od té doby se věnuju veterinární praxi, hlavně ortopedii koní. No a právě získané informace a zkušenosti, které jsem získal tady v Kladrubském učilišti, tvoří obrovský základ mého současného povolání. Kladrubskou školu doporučuju z důvodu, že tady jsou dobrý mistři, dobrý učitelé a pak tady udělají vlastně praxi v Národním Řepčíně a je tady 300 koní, mají tady zázemí, můžou tady zapřát, můžou tady jezdit, vidějí připouštění, porody, všechno vidějí a myslím si, že takový zázemí nemá žádná škola, takže já bych upřednostil před těmi ostatníma. Proč právě do Kladrub? Předností přípravy žáků v kladrubské škole je všestrannost výuky. Žáci se připravují na budoucí povolání v tématech chovatelských, výcvikových i sportovních. V tomto ohledu je působnost školy ojedinělá. Žádné jiné odborné vzdělávací zařízení v České republice takové možnosti nemá. V dubnu 2011 vyzdvihl krajský úřad 5 ukázkových škol, které je třeba v kraji zachovat, a na prvním místě byla naše střední škola chovu koní a jezdectví. Zájem o naše absolventy z řad nejen domácích, ale i zahraničních chovatelů a trenérů trvá. Naši bývalí žáci dlouhodobě a úspěšně působí v Německu, Rakousku, Švýcarsku, Itálii, Anglii i Irsku.
Zaujali jsme vás? Pokud ano a máte především rádi koně, přijďte se do naší školy podívat u příležitosti Dne otevřených dveří nebo kdykoliv po telefonické domluvě. Další informace naleznete na webových stránkách www.skola-kladrubinl.cz. Vyzvedněte si včas ve své škole přihlášku ke studiu a pošlete ji k nám.